Záhonky, na kterých se učí pěstovat zeleninu a hmyzí domky, mají všechny mateřské školy zřizované městem Litoměřice. Obzvláště pro děti z panelových domů jde o jedinečný výukový prostředek, s jehož pomocí poznávají alespoň část přírody a života v ní. Například v mateřské škole Beruška v Revoluční ulici má každá třída vlastní záhonek a za sebou první sklizeň. Děti si sklízí, jak si naseli, nasázeli, tak si vlastně zeleninku sami sklízí a dáváme jim vlastně takové jakoby talířky a děti si zeleninku nakrájí a doopravdy každý si ochutná kousek z té zeleninky. Příští rok vlastně bychom chtěli dělat ty saláty a čaje, takže by to vlastně zase trošku jako ten projekt navázal na zeleninový, tak bude čajíčkový projekt. Obdobné je to s hmyzím domkem neboli hotelem, jak mu kluci a holčičky říkají. Díky němu se učí děti poznávat hmyz, broučky a další drobotinu, kterou najdou na zemi. Naučí se tím, že vlastně brouček se nesmí zmáčknout, že musí být na ně opatrný, připravili jsme jim tamhle lupy, takže děti si vlastně tu od toho broučka dají k lupám, zkoumají vlastně, jaký má tvar, jakou má barvu. Mám pocit, že všemi smysly vlastně vnímají tu přírodu. My jsme školka vlastně zaměřená na řeč a zaměřená na ekologii a myslím si, že se hodně málo povídá a vlastně tím spojením ekologie a řeči se vlastně děti naučí popisovat vlastně toho broučka, popisovat veškerou přírodu a vnímat ji a vlastně i sami říct, jaké mají pocity, jaké mají přání a to je vlastně cílem té naší mateřské školy. A jinak vlastně teďko jsme udělali takhle silniční dráhy, protože už tady máme letos dost školáků, takže jsme jim připravili dráhu, kde mají využívají odstrkávadla a nová kola, koloběžky, takže takové ty závodivé hry, protože ten pohyb toho je strašně málo, takže se snažíme, aby ta pohybová zdatnost se trošičku rozšiřovala. Město na své školky myslí, v posledních letech procházely rozsáhlými rekonstrukcemi. Velké investice v mateřských školách proběhly v loňském roce, o letošních prázdninách probíhala pouze běžná údržba. To znamená, některé prostory se malovaly, dělaly se podlahové krytiny, kryty na topení a podobně. To znamená tak, aby děti měly bezpečné prostředí pro své vzdělávání. Samozřejmě, co je potěšující, můžeme říci, že v současné době ty mateřské školy v Litoměřicích absolutně postačují zájmu rodičů a stále ještě v některých školkách můžeme uspokojit i další žadatele. Litoměřické mateřské školy navštěvuje v současné době 836 dětí.